Tak nacházíte se na farmě u Hrušků, nedaleko Manětína v Plzeňském kraji. My provozujeme rodinnou ekofarmu v systému ekologického zemědělství. Velkou část našich pozemků, asi 50 hektarů, tvoří trvalé travní porosty, kde máme louky a pastviny pro náš skot plemene Salers. Dále pečujeme asi o 3 hektary starých ovocných sadů, které sekáme a spásáme našimi ovečkami, a na 30 hektarech orné půdy pěstujeme především jetoloviny. My krom toho se snažíme skutečně hospodařit v souladu s přírodou a snažíme se využívat všech možných nástrojů dotační politiky a našich znalostí a praxe pro to, aby jsme vytvářeli prostor pro spoustu jiných živočichů, jako jsou ptáci, obojživelníci a třeba i drobní savci, takže na našich pozemcích najdete nově vysázené aleje ovocných dřevin, najdete zde velký mokřad. V současné době se snažíme nechávat částečně vyrůstat na našich pastvinách křoviny, trnky, hlohy. Přestože jsme ekofarma, tak většinu finančních zdrojů získáváme spíše z rezortu životního prostředí, protože současná společná zemědělská politika je orientována silně na výkon a není příliš nakloněna opatřením v ochraně přírody, a když už, tak velmi minimálně. Společné zemědělské politice, a ne na národní úrovni, ale na evropské, by určitě prospělo, kdyby mnohem více akcentovala ochranu přírody a kdyby dávala mnohem větší prostor farmářům, kteří chtějí hospodařit jinak, a aby bylo přestat cítit ten strach, že to, co je ekologické, není ekonomické. Není to tak. Je to chytré, je to udržitelné a nemusí se farmáři vůbec bát toho, že by neuživili sebe, svou rodinu a že by jejich podnik přestal fungovat.